Dnešní svátek je spjat s českým národním světcem svatým Václavem jako symbolem české státnosti a národní jednoty. V dnešní době to zní trochu jako klišé či otřepaná fráze, ale musíme si uvědomit, že svatováclavský kult má v našem národě bohatou a dlouhodobou tradici. Bohužel v předchozím i současném století na něm leží stín propagandistického zneužití německými nacisty či jejich českými pohrobky, například autonomními nacionalisty. Svatý Václav a jeho kult ovšem není a nesmí být synonymem servilnosti vůči německému národu. Svatý Václav by měl být spojován především s budováním národní a státní suverenity, odhodláním českého národa bojovat za svou věc a víru. Tak totiž vnímali a viděli svatého Václava, vůdce bájného blanického vojska, naši prapředci. Svatého Václava se dovolávali nejen naši slavní panovníci, ale i prostý lid, jak v dobách hojnosti a míru, tak v době útlaku a nejvyššího ohrožení. Patronem české země se paradoxně nestal díky svým hrdinským činům, ale prací a úsilím jeho bratra Boleslava a dalších několika generací českých knížat a králů. Vznikl kult, který je často zdrojem nesmírné síly českého národa. Podíváme-li se na současnost, tak spatřujeme častou názorovou vrtkavost a neustálou tendenci věci bagatelizovat a zpochybňovat. Dogmata a kulty jsou považovány za známku zpátečnictví, tradiční hodnoty, jako je rodina, vlast, národ, svoboda, zodpovědnost či práce, a ty jsou brány jako překonané. Z hrdinů se stávají pomalu, ale jistě padouši. Současné generace mladých lidí neznají naše národní patrony, mnohdy ani netuší význam jednotlivých svátků, užívají si svobody, demokracie, nezávislosti České republiky, jako by to zde bylo po tisíce let. A samozřejmě. Dny, jako jsou ty dnešní, by měly být patetické. Pěstujme a udržujme si kult svatého Václava, slavme v míru naši svobodu a važme si práce našich předků. Protože jednou možná přijde čas, kdy se zbraní v ruce a svatováclavským chorálem na rtech budeme muset opět bojovat za to nejcennější.